málo, je to málo, moc je málo. Přijáme kvůli, pojďme. Právo, kluci, ty vole, jak mu to takhle můžeš dát, ty vole. To je strašný, to je strašný. Ty vole. Simulování. Nej, to. Sorry, kam. Do balónu, do balónu. To mi zachuml, tyjo. Nahoru, nahoru, souboj! Ty tyhle, jak to takhle může propadnout ten tohle, ty vole. Dobře, dobře. Může ho líp. Sám, Álo. Já sám. Lešky, nabíhej! Sám, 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 to Davide. Zara, zara. Boj, doražo!
Vedle. Dobře, dobrá. Dobrá střela. Skásla, skásla. Mám. Oj, Luky, otoč se rychle. Sám, sám. Sám. Halo, halo. Doráž, doráž, doráž. Strašně daleko jste od nich pásky. Ale chodí k němu, ty jo, já nevím. To tá, je pís. Podávaj, jo!
Luka! Jo, pěkná. Je m'en vais.